Tak jdeme na ty olympiády, ty jsi byla na dvou. Mm-hmm. Já bych to rád trošku rozvedl, bylo to v Riu a v Tokiu. Chtěla bys jít do Paříže? Chtěla. Chystáš se tam, jo? Chtěla. To vyžaduje umístění někde okolo 20. až 30. místa. Tak ty podmínky jsou vlastně světový žebříček do nějakého umístění. Do nějakého toho 30. místa? Ne, 300. 300, něco. Jo? No. Ale ono se tam redukuje vlastně kvůli těm zemím. Ne každá země má stejný počet hráčů, který se tam můžou dostat. Takže třeba Korejci, kteří tam mají spoustu hráček, tak můžou kvalifikovat jenom 4. Vlastně. No, nebo i Američani. Takže z České republiky, kromě tebe, má ještě někdo šanci? Já si myslím, že určitě. Tak teďka jsou tam holky, které jsou na výsluní. Třeba Kristýna hrála teďka fajn na Ladies European Tour. A když tak bude hrát, tak bude mít tu šanci se tam dostat. Tak uvidíme. A když vzpomeneš teďka na to Tokio, o kterém jsme spolu ještě nemluvili, protože to bylo vlastně loni, tak jaký to tam bylo v porovnání s tím Riem? Třeba nemrzelo tě, že tam přece jenom byly ty restrikce, nemohli se úplně dívat na ostatní sporty? Jo, mrzelo mě to určitě, ale jako nebyli jsme tam úplně kvůli tomu. Jeli jsme tam prostě zahrát nejlepší výsledek v tom mým sportu a jako jsi tam hodně takový soustředěný, takže já jsem hned vlastně po tom mým turnaji odlítala domů, takže tam nebyla ani moc, vlastně by tam ani nebyla šance se tam někam podívat a ani to nešlo. A zpřátelila se tam aspoň s někým třeba z české výpravy nebo z jiného mužstva? Jo, tak já jsem měla tu jako velkou výhodu, že jsem vlastně už byla v tom Riu, protože když jsem měla do Ria, tak jsem vůbec nevěděla, co mě čeká, a teď když jsem měla do Tokia, tak jsem si přišla prostě jak už jako ostřílený olympionik, jo. Ale fakt, jako byl to pro mě jako velký rozdíl, protože já jsem vůbec nevěděla, co vlastně mě v tom Riu čeká, jak to bude probíhat. Jo, jako nevíš, nikdo tě na to úplně nemůže připravit, když si to sám nezažiješ. Byl to krok do neznáma, ale v Tokiu už teda zkušenosti už si spíš prodávala. A já si myslím, že jo. A i výsledkově to bylo lepší Tokio než Rio? Určitě, asi 20 příček. 20 příček lepší, no. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.